Ahoj, já jsem Radek alias Don Lawson a v SUB budu mít na starosti LOLko. Aktuálně míříme do Gaming Houseu SUB, kde se potkáme s vedením, probereme aktuální situaci, jak to bude vypadat v příštím splitu. No, nebylo to lehký opustit Vikingy, ale každá cesta někde začíná, někde končí. Já jsem David a jsem nový hlavní trenér týmu SUB. Po minulém splitu ve Vikingách jsem měl více nabídek na to, kde tenhle rok a vlastně i příští skončím. A nakonec po dlouhém rozhodování a po těžkém dilematu, jestli vlastně Vikingy nakonec opustit, jsem se rozhodl, že se připojím k SUB společně s Radkem. Tak příchod do SUB pro mě znamená vlastně posun na nějakou vyšší úroveň toho, co jsme dělali doteď. Tím, že jsme budovali něco svého, kde jsme podle nás už jako to dotáhli na tu nejvyšší úroveň, na ten limit toho, kde to šlo dosáhnout. A ve sobě jsou ty limity hodně jako posunutý výš. Vlastně přišel jsem společně s Radkem z Vikingu, kdy jsme vlastně spolupracovali spolu celý ten split. Měli jsme jak akademku, tak vlastně main team, kde jsme s poměrně jako ruky rostrem dokázali předvést do zajímavý výsledek a samozřejmě i vyhrát druhou ligu. V tuhle chvíli jsem teda manažer LOLkový sekce. Mojí starostí nebo mojí hlavní pracovní náplní je celková organizace a chod toho týmu, ať už se to týká skladby sestavy, harmonogramu časového toho týmu. Vlastně do SUB přicházím jako head coach, budu spolupracovat vlastně s Daliasem, který tady byl už minulý split. Moje role bude jak od osobní jako práce s hráčema, tak po makrostrategické stránce a po týmové jako souhře. Když vlastně Daliborova práce bude spíš jako na mikro a individuální tréninky s hráčema. U toho main týmu to je naprosto jasný, kromě nějakého osobního rozvoje těch jednotlivých kluků, tak samozřejmě udržet tu dominanci tady a pokusit se ji přesunout i na ten evropský trh nebo evropský level v tuhle chvíli, což se ne vždycky úplně dařilo, ale chceme to určitě dopilovat, aby to nějak fungovalo dlouhodobě, aby jsme se udržovali vis EU Masters, postupy z play-inu do main stage a hrát s těmi nejlepšími. Budeme budovat Academy tým, který jsme vlastně v předchozí organizaci dlouhodobě budovali. Máme na to nějaké vlastní know-how, které podle nás funguje. Ten Academy tým bude znovu vyšperkovaný a bude znovu nejlepší. Moje spolupráce s Radkem byla dost o tom, že jsem se mohl jako soustředit na samotnou hru a na hráče, na jejich rozvoj. Moje hlava byla jenom jako ve hře a mohl jsem se soustředit na trénink tím, že vyřešil všechno okolo. A pokud se tohle přinese i sem, tak budeme dobrý. My jsme vlastně přebrali s Davidem tým pár dní zpátky. První jsme se začali fokusovat na main tým, na to, ať nějakým způsobem dáme dohromady pětic lidí, která bude fungovat. Už probíhají u nás tryouty, deadline na roster lock se blíží. Už máme vizi nějakou v hlavě, jak by ten tým mohl vypadat a myslíme si, že to bude jako něco nechutně silného, monstrozně silného, jestli to vyjde tak, jak máme představu. Jelikož teďka vlastně nově přicházím do SUB, tak i když budou vlastně změny v rostru, tak náš cíl bude rozhodně vyhrát tady v Česku úplně všechno od mečer přes E-League, tak samozřejmě Hitpoint. Náš cíl do budoucna není nic jiného než postup do Group Stage of EU Masters, popřípadně ještě dál. V příštím týdnu někdy začnou i nějaký tryouty do akademky. Naše zaměření je mladí lidi, kteří chtějí pracovat, kteří mají chuť do té hry. S takovými lidmi právě chceme pracovat a rozvíjet je, protože ti lidi tady dostanou to nejlepší, dostanou tady nejlepší trenéry a nejlepší zázemí. A my potřebujeme lidi, kteří to chtějí využít tohleto. Proč jsi se rozhodl jít do SUB? Tak já jsem zjistil, že tady vlastně natáčí Premy a já už hodně dlouho si tady schovávám tohleto tričko. Mám tady jenom podpis Proxyho, tak já to potřebuji doplnit. Yeah.